Čau, zdravím vás Práža a vítám vás u nového videa. Dneska se budeme soustředit primárně na Argentínu, ale odhalíme také, proč přišlo velké zlepšení Francie. Ze strany Argentíny se konkrétně podíváme na šíleního Otamendiho, taktiku Sampaoliho a vliv Messiho. Podíváme se, co Argentínu srazilo v posledním utkání s Francií a zároveň dneska vyjde ještě jedno video a to bude o vypadnutí Portugalska. Počítám, že ho vydám odpoledne okolo 3., 4., 5. Uvidím, jak to budu stíhat. Každopádně vyjde dneska ještě jedno video, takže kromě tohohle se můžete těšit i na vypadnutí Cristiana Ronalda. Každopádně teďka už pojďme na tu Argentínu. Určitě vás zajímá, jaké je moje stanovisko k této kauze, ve které se všude na internetu řeší, jestli Argentínu trénuje Sampaoli, anebo je jenom loutka a všechno v tichosti řídíme si. Na internetu se objevilo spoustu podobných teorií a důkazů, které celou situaci jenom podporují, dokonce i nějaký obrázky se sestavou, který jako měl dělat Messi. Viděl jsem toho na netu fakt jako spoustu. Na Instagramu a na Twitteru bylo spoustu podobných obrázků a teorií. A já se k tomuhle vyjádřím v průběhu celého videa, ale nejdřív se pojďme podívat na konkrétní taktiku Argentíny a postupně se dostaneme i k téhle problematice Sampaoli Messi a zároveň se podíváme v úplném závěru se potom ještě podíváme i na šílený chování Otamendiho. Začal bych tím, proti komu vůbec Argentinci hráli. Je potřeba si uvědomit dvě věci. Francie je jeden z nejsilnějších týmů na mistrovství světa. Hráčsky mají ten kádr vynikající. Druhá věc, že ve skupinové fázi byli úplně zoufalí. Postoupili sice s přehledem, přesto si nemyslím, že zaslouženě, protože herně mě v ani jednom utkání nepřesvědčili. Dlouhodobě říkám, že se mi hra Francie pod Deschampem nelíbí, pouze sklízí ovoce za to, že má Francie dost možná nejlepší generaci v historii, i když by Zidane nebo Platini určitě nesouhlasili. Jednu věc ovšem Deschampovi už nikdo nevezme. Dnes odkoučoval svůj 80. zápas jako hlavní trenér reprezentace Francie, čímž překonal rekord Raymonda Domenecha a momentálně má nejvíc odkoučovaných utkání v historii francouzské reprezentace. Každopádně zpátky k tomuhle zápasu. Argentina musela vědět, že Francie byla ve skupinové fázi úplně zoufalá v momentě, kdy musela dobývat uzavřený blok soupeře. Francie má zkrátka postavený tým na protiútoky. Trojice Pogba, Mbappé, Griezmann jsou při protiútocích naprosto smrtící. Navíc si můžou narazit se silným Giroudem a pokud se tahle mašina rozjede, tak už Francii zkrátka nikdo nechytí. Mně ale přišlo, jakoby vůbec nestudovali ty zápasy Francie ve skupinové fázi. Nebo spíš, že je snad ani neviděli, protože za normálních okolností tohle prostě není možný. Argentina totiž už udělala přesně opak toho, s čím má Francie problém. Totálně jim hráli do karet. Nastoupili s vysunutou obranou, aktivně napadali a chtěli dominovat utkání, což se Argentině také povedlo, respektive dominovat, no. Povedlo se jim držet častěji míč, ale což už jsme si dávno několikrát říkali, držení míče neznamená dominanci utkání. Argentina teda držela míč, ale v žádném případě nedominovala. Na obranu Sampaoli bych řekl, že sílu Francie při protiútocích úplně neignoroval, ale naivně si myslel, že to smaže tím, že ze sestavy odstraní útočníka a přidá jednoho středopolaře. To se samozřejmě nestalo a právě způsob, jakým Argentinci hráli, tedy že často drželi míč, otevírali prostor pro případné protiútoky, tak tohle dokonale hrále Francii do karet. Konkrétně z Francie bych chtěl kromě Mbappého pochválit hodně Pogbu, protože samozřejmě Mbappé byl vynikající, dal dva góly, vybojoval penaltu a totálně ovládl zápas, za mě jednoznačně muž zápasu, ale kvůli právě fantastickému výkonu Mbappého trochu zapadl Pogba, kterému právě dokonale vyhovuje tahle hra na protiútoky. A za mě byl absolutně vynikající a právě on byl tím motorem a lídrem Francie při protiútocích. Byl to on, kdo rozjížděl většinu slibných akcí, poslal dlouhý pas na Mbappého před penaltou Griezmana a měl také prsty při gólu na 3-2, kdy celou akci rozjel dlouhým pasem na Hernandeze. Zároveň byl také skvělý defenzivně a připsal si 10 získaných odražených míčů, což bylo nejvíc ze všech hráčů na hřišti. Jo, a bylo tam prostě víc faktorů, ve kterých za mě Pogba naprosto ovládl střed hřiště. Samozřejmě Kante byl taky skvělý, ale za mě Pogba směrem dopředu, ale taky směrem dozadu byl podle mě vynikající.
Takže určitě pochvala pro Pogbu, protože jsem nikde moc na netu si nevšiml nějakých větších reakcí na jeho osobu. Vůbec bych se teda nebavil o podobných věcech, jakože až teď Francie zapla, protože je to vyřazovací část, nebo nesmysly, že se Griezmann ve skupinové fázi šetřil, což byla prostě jedna z věcí, které zazněly ve studiu, tuším, od Karocha. No, prostě úlet. Jako, prostě žádný hráč se nebude šetřit na mistrovství světa. Navíc v těch dvou zápasech, když šlo prostě o všechno, to byla skupinová fáze, OK, ale šlo tam samozřejmě o postup a Francie ani zdaleka žádný zápas nevyhrála, jo, prostě nějakým velkým náskokem. O nějakém šetření se můžeme bavit v tom posledním zápase, když měl jistý postup, OK, tam už ano, ale do té doby prostě za mě je to prostě jako blbost, jo, je to blbost. Čistě to vychází jenom z toho, že Francie ve skupinové fáze hrála do zavřené obrany. Ale zlepšený výkon Francie nebyl prostě o žádném šetření ve skupinové fázi. Ale o tom, že je to zkrátka tým, který je stavený na protiútoky a Argentina proti ním jako první otevřela obranu. Kam měl Mbappé utíkat v zápasech ve skupině? Tam zkrátka nebylo místo. On neměl kam utíkat, ty týmy byly zalezlý na vápně. On nemohl udělat tenhle sprint, 50-60 metrový sprint. Jak ho mohl udělat, když tam nebylo místo? Že tohle není náhoda a prostě v žádném případě to není otázka motivace, ale je to prostě jenom fail ze strany Argentiny, která buď vycházela z taktické nepřipravenosti trenérského týmu, anebo naivity, že si rychlostní hráče Francie dokáží uhlídat. Ať už to byla jakákoliv z těchto variant, tak byla samozřejmě špatná. V první fázi si Argentina teda nedokázala uhlídat protiútok Francie, o nic lepší to ale nebylo ani směrem dopředu, teda výjimky, kdy si míč vzal Messi a dokázal něco sám vymyslet. Vůbec jsem nepochopil nechat na lavice Dybalu s Aguerrem. Souhlasím, že sedět měl Higuain, ten podle mě do základu nepatří, ale dvojice Dybala s Aguerrem citelně chyběla. Především absence klasického útočníka v podobě Aguera byla fakt jako hodně znát. Messi totiž potřebuje volnost. Všichni víme, a já bych mu ji taky dopřál, ale problém nastal v momentě, kdy se Messi stahoval hlouběji do pole. Najednou v útoku nikdo nebyl. Nejednou se během zápasu stalo, že se v útoku pohyboval Perez, který má problémy hrát jako záložník, natož v útoku. Několikrát se stalo, že se Argentinci dostali do slibné pozice v křídelních prostorech, ale ve vápně nebyl nikdo, nebo jen jeden hráč, a to ještě výše zmíněný Perez, od kterého asi gola jen tak neuvidíte. Paradoxně to výsledkově pro Argentinu nedopadlo vůbec špatně. Dobře, prohráli, vypadli, ale ve finále to bylo pouze 4-3, což vypadá jako hodně vyrovnaný výsledek. Stejně tak nastřelili, dokonce vyhráli 10-9 a drželi míč 60% utkání. Ale reálně za mě měli víc štěstí než rozumu a finální výsledek je pro ně celkem hodně mírný a samozřejmě částečně znovu zachránil Messi. První gol padl z ničeho, kdy jim nádhernou střelou dodal naději Di Maria. Další gol padl po individuální akci Messiho a šťastné teči Mercada. A třetí gol, klasika, prostě fantastický pas Messiho, našel Aguera. Ve finále teda výsledek 4-3 vypadá hodně vyrovnaně, ale nebýt Messiho, tak je Argentina klasicky úplně ztracená. Přestože Messi ještě nedal nikdy gol ve vyřazovací části mistrovství světa, tato série bez gólu trvá už 756 minut a je otázka, jestli Messi vůbec někdy přeruší, protože na další mistrovství světa by mu bylo už 35 a vzhledem k situaci a vztahu Messiho s argentinskými novináři to nevidím příliš reálně. To ale není téma na dnešní video, víc se na tohle podívám ve druhém videu, ve kterém budu rozebírat jak Ronalda, tak Messiho. Jak jsem říkal, to video vyjde ještě dneska okolo 4.-5. odpoledne, to bude ven. Každopádně to, že Francie nakonec postoupila, není žádným překvapením. Ani vzhledem k faktu, že poslední americký tým, který Francii porazil na mistrovství světa, byla sice Argentina, ale v roce 1978. Abych to tedy shrnul, tak Argentina určitě měla šanci postoupit, ale musela by tomu přizpůsobit taktiku, hrát ze zatážené obrany a nedat Francii prostor na protiútoky. Naopak sama mohla hrozit z protiútoku. To už se ale nestane, Argentinci končí a uvidíme, jak to bude vypadat ve čtvrtfinále, kde Francie nastoupí proti Uruguayi, což je čistě defenzivní tým. A tam to bude hodně, hodně zajímavý, jakým způsobem se s nima poradí. A za mě, samozřejmě, Uruguay je mnohem slabší než Argentina, ale i tak si myslím, že to pro Francii nebude tak jednoduchý jako teďka s Argentinou. Minimálně po té herní stránce určitě nestřelí 4 góly. Video ovšem ani zdaleka nekončí. Ještě se podíváme na hlavní situaci, na kterou čekáte celý video s Messim jako trenérem Argentiny. A podíváme se taky na šílence Otamendiho, který je z mýho pohledu prostě úplný magor a psychicky není v pořádku a nemůžou to obhajovat
ani snad ani fanoušci City. Co se týče situace Messiho jako trenéra, tak bych to hned utnul. Ano, některé záběry a fotky mohou poukazovat na to, že má větší vliv na tým než Sampaoli, ale zde bych prokázal Sampaoli mu aspoň nějaký respekt. Ten týpek vyhrál dvakrát Copu Ameriku s Chile, která ani zdaleka neměla kádr, který by se mohl porovnávat s Argentinou nebo Brazílií. Přesto dvakrát v řadě navíc vyhrál tuto v Jižní Americe velice populární soutěž. I když pro nás v Evropě to možná není tak důležitý, tak v Jižní Americe berou Copu Ameriku hodně vážně a vyhrát jí dvakrát s Chile je jako obrovský úspěch. Asi nemusím dodávat, že se to Chile nikdy předtím nepodařilo. No a o kvalitách Chile vypovídá i fakt, že na letošní mistrovství světa s novým trenérem vůbec nepostoupili. Messi samozřejmě určitě má velký vliv jenom na svoje spoluhráče, ale na celou Argentinu, protože je to legenda, jeden z nejlepších hráčů v historii, ale určitě není tak hloupý, aby podkopával nohy vlastnímu trenérovi. Navíc právě Messi mu by takový Dybala na hřišti naopak extrémně pomohl, protože by mu odebral část pozornosti, která je věnovaná právě jemu. Ale to už jsem vysvětloval v minulém videu, jestli Messi může za konec Argentiny, takže pokud chcete vysvětlení o spolupráci Messi-Dybala, tak se mrkněte na tohle video, kde dostanete detailnější info, ale ať to tady už nemusím znova opakovat. Za mě tedy s něčím podobným určitě nesouhlasím a vidím to čistě jenom prostě zase jako nějaký výmysl novinářů, kteří potřebují senzaci, aby se prodávaly noviny. Nic nového. Od toho jsme tu ale my, Fotbal Netradičně TV, abychom podobné nesmysly hodili do koše a uvedli věci na pravou míru. Co se týče Otamendiho, tak pro mě je to prostě narušený člověk. Je mi jasný, že se v komentářích zase objeví spoustu komentářů, že to říkám, protože hraje za City, ale můžete si být naprosto jistý, že mě mi úplně jedno, za koho hraje. Za mě je ale Otamendi úplně stejný prase jako Ramos. Oba dva jsou stejně zákeřní a nemají jeden druhýmu co prostě vyčítat. Už v zápase proti Chorvatsku trefil Rakitiče do hlavy, když ležel na zemi a měl být jednoznačně vyloučený. Dneska to udělal znovu, s tím rozdílem, že místo Rakitiče trefil Pogbu a znovu za to prostě obdržel žlutou kartu. Tohle už mi přijde jako fakt směšný, že ani jeden rozhodčí ho nepotrestal červenou kartou a nevyhodil ho. Ale tohle bych ještě bral. OK, rozhodčí udělej nějakým způsobem chybu, nechtějí vyloučit hráče, dobře, ale spíš co mi nedopíná, je, že Otamendi tohle udělá v situaci, kdy Argentině jde úplně o všechno. Je nastavený čas, zbývá vám posledních pár desítek sekund a Argentina ještě jako měla reálnou šanci srovnat. Místo toho tímhle celé nastavení úplně zabije a tím i šance Argentiny na vyrovnání a případný prodloužení. Takže není pouze zákeřnej, ale zároveň u toho fotbalu ani nepřemýšlí, protože tohle jenom reálně uškodilo jeho týmu, nepomohlo to absolutně ničemu. To nebylo vůbec k ničemu. Pogba na to, nevím jestli na to reagoval Pogba, ale vím, že naštvalo to určitě ostatní hráče Francie, kteří na něj vletěli, ale z toho nemá Otamendi absolutně nic. Jediný, o co se postaral, bylo, že závěrečný tlak Argentiny ani nebyl, kvůli tomu, že se čekalo, než se vyřeší strkanice na půli hřiště. Pro mě tohle prostě absolutně nepochopitelný. Jednak to chování Otamendiho, který prostě nechal hlavu nebo respektive tu věc uvnitř hlavy, který se říká mozek, někde jinde a nevzal si ji sebou. Ale zároveň i prostě reakce těch rozhodčích, že ani jeden si toho nevšiml a nevyloučil ho. To mi přijde jako fakt směšný, že za takovouhle situaci, kdy prostě on leží na zemi, všichni to vidí, za co jiného by ho prostě měl vyndat. To je prostě jasný sportovní chování. Pokud se ti video líbilo, určitě dej odběr, klikni i na zvoneček, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. A ještě jedna zajímavost na závěr. Giroud letos na mistrovství světa nejenom, že nestřelil žádný gól, ale přestože na hřišti strávil už 290 minut, tak ještě ani jednou netrefil branku. Buď nevystřelil vůbec, a když už se ke střele dostal, tak šla mimo. Já se s váma pro dnešek loučím, mějte se přesně tak, jak chcete. A nezapomeňte, dneska ještě jedno video. OK, tak jo, vidíme se večer u videa s Ronaldem. Zatím ahoj.